Ta naše hospoda od zora od zdola, to je pěkný zařízení. Oh, I'm fucking coming. Ow! Budete tam vy, pan Žalud, 6 náhodných lidí, co nemají ani 1000... Se začen, píčo! Počkat, ale to neprděl XQC. Chat, já chápu, že doslova některý z vás, kdybyste měli klip toho, jak si Poky zasere na streamu do toho svého super citlivého majku, tak vám praskne péro. Vyloženě týden vás vaše vlastní máma neuvidí vylíz z pokoje. Spotřebujete ty vole půl litru vazelíny. Prostě a jednoduše. Nebudete dělat nic jiného, než že budete drandit Karla na tady s tím klipem. To potřebuji vidět, o co jde. Hele, je to jednoduchý, Tome. Prostě je streamerka, co prdí vagínu. Já ti to vysvětlím. Hele, představ si, že mám vagínu, představ si, že tenhle mic je její mic. Jak může někdo prdět vagínou? Ty pičo, tady normálně je tolik lidí, kteří jsou absolutně neobeznámeni se základními funkcemi lidského těla. Je to úplně jednoduchý, ty vole. Vietnamky střílej pingpongáče z vagíny. Tome, vem na tu party. Vem na tu party svoji sestru, ať nám ukáže tadyhle ten trik, ty vole, protože tomu zase nevěřím já. Hrajou ve Vietnamu dámy pingpong vagínou. For sense goods. Jo, ale vždycky dostane ta jedna bonusový body za to, když trefí, odrazí se přes síťku a spadne přímo do té druhé. Ty pičo, já to mrdám, já fakt na to šoustám ty daily intra, já prostě budu začínat rovnou gameplayem, já prostě normálně zapnu stream, zapnu hru, jo, prostě relaxíček, pohodička, jo, nikdo nedojde k žádný újmě, život bude super. Budeš jako Kuba? Kuba, já jsem viděl Kubu, jak postavil dům ze dřeva ve Fortniteu, jak Alkan pak stál na tom domě, pustil open mic a dropnul 400% volume černošských DuckTales. Jo. Já prostě, ať se můžu snažit jak chci, já nikdy nebudu jako Kuba. Čau, jsem tady novej, doufám, že tyhle témata se tady probírají častějiš. Ne, normálně tady jsou klidný intra, bez sebemenších problémů. Jo. Vůbec nic se tady, víceméně je to tady nuda, ty vole, většinou, jako na streamu, ty vole, první hodinu, definitivně. Chat, moment, PlayStation Studios uvádí. Už se nejde snímat ta hra. Melichar to hraje na přežití 3, Vojto. Jediný, co Melichar hraje na přežití 3, je svůj vlastní vztah s Bárou, když jí na streamu řekne, že by mohl mrdat 20 dalších hole. Chat, vidíte ty hory? O můj bože, to je Skyrim, ale s motorkama. Ty píčo, to jsou tak based, ty lidi na Slovensku. Prostě pošle 3 6 a napíše malé dono. Prostě malý dono. Tak na zmrzku. Dobrý, už vypadá jak Jager. To je jaký dis na Resident Evil sérii. Go get 'em, partner. Ty vole, tak teď chat, moment pravdy, jak se to ovládá na klávesnici a na myši. Co se to děje? Jelen! Zabij ho! Budeme jíst dneska. Pak se po něj vrátím, až půjdem zpátky. Woo! Druhej! Hošané, děkuju za 65 korun, můj otec sleduje Twitch daily a několikrát mi bylo řečeno, že tě nemá rád. Počkej. Já mu mám popřát, i když říkal, tak teď nechápu tu zprávu. Ty ho chceš vytrolit? Klipni si, hele, klipni si to a hoď mu to tam, ať to vystřelí z dortu.
Dobrý, pane Petr, já jsem slyšel, že jste velký fanoušek, takže vám přeju moc štěstíčka a zdravíčka k vašim 65. Takže už konečně přejdeš k nám. No, váš syn prostě to chtěl, takže, ale nebylo mu 56. Kurva, tak mu to dej za... Dej mu to až za pár let později, já jsem se přeřekl a už se mi to nechce předělávat. Nech si to video 10 let. No. Nazdar, jak nejlíp odmít ženskou, která mě chce, ale ona vypadá jak poslední rohlík v Kauflandu před zavíračkou. Řekni, že vypadá jak poslední rohlík v Kauflandu před zavíračkou. Čet, kolikátýho je dneska? Protože v tom PlayStation embargu v tom psali, že to můžu hrát od 14. od odpoledne. Dneska je 13. Řekni, že jsi špatně pochopil pravidla. To je moje oblíbená konverzace, no, s PlayStationem. On ke mně nechce jít, on prostě bude... On použil normálně tmu v tom tunelu jako svoje krytí. Ty zombíci jsou chytřejší jak já, ty vole, to by mohl být problém. Tato hra vypadá jako Last of Us 2 TF. Jenže v té jisté hře... V té jisté hře, chat, je jenom heterosex. Řekl jsem to. Heterosexuální soulož. Řekl jsem to. Za mlada si tuhle pasáž užíval XD. Chat, když jsem tohle hrál, tak mi bylo 22, teď je mi 24. Vyděláte, jak kdybych to hrál 15 let zpátky. Já mám 8 HP! Já to mrdám, já jsem dead. Já prohrál proti půlci. Ty píčo! Chat, tohle to jsou doslova děti. Hej, ale to si děláš. Podívej se na ty fliky! Mně nikdo neřekl, že pracuju proti God Gamerům. Teď jsem přišel, co to hrajeme? Last of Us 3? Je to Last of Us 3. Uhodl si to. Ty tady jsou free XP úplně, stačí jenom trsti dát headshot, to je jednoduchý jak svině, když máš tady to. Chat. Jedno XDčko, přísám bohu. Děcko, ty mám rád. Ty píčo! Kámo, to mi prostě doslova dítě a on na něj jumpne s nožem v obou rukou. Jak když Sephiroth padá ve Final Fantasy 7 na Aerith. Co ti jebe? Jaký Grand Slam zajebal na to dítě. O můj bože, chat. Vidím stromy a jsem ve věži. Je tohle to Firewatch reference? Speciální. Tulácká kuše. Tulácká kuše? Kdy mají být v České republice grafické karty? Vypadám jako výrobce grafických karet. Zase se s tím dá dobře střílet. Názor na Jack staví dům. Je to můj druhý nejoblíbenější film. Tak to jsi teda pěkně pošahanej magor. Jsem nejvíc sfučenej. Buráško, no má, jsem odpálil nejtučnějšího čmouda, ty vole, v jižních Čechách. A teďko si užívám streamek, bráško, Peace a Vape Nation. Cool, ale to nejde dělat v boji. Zabij ho! Zabij ho! Ty píčo. Tvoje Erko je prostě, Erko je na ukládání i na zaříznutí, je nemáka, co je na blízku, super. To je, jsem tak šťastný. Nět. Kámo, já tě, jdi do prdele, teď jsem jí chtěl, to je šlapka. Co? Však to byla hlava. OK, tak teď si dělá ze mě prdel. No. Ty pičo! Čet, co jste mi to dali za obtížnost, vy absolutní trilobiti! Jako partikulární nemluv hovna, Gadžo. Wow, rádoby gangsta, bílej kluk. Ty vole, teď jsem jako absolutně zničený, no. Jako co teď se teď udělám, ty vole? 21.41, ten samý člověk napsal cringe degeš si. Já udělal kuk, umítda smrtva ženska. Takže jsem cringe degeš, ale jsi tady i další 2 hodiny po té předchozí zprávě, jsem cringe. Ty pičo, to ze mě nemůžeš prostě spustit oči, ale... Že ty jsi zakoukanej. Puso. Ty žárlíš. Páni, chat, podívejte se na tu romantickou oblohu. Chat, co kdybychom si zajeli na sever Spojených států amerických a políbili se v noci pod touhle hvězdnou oblohou? Co na to říkáte, chat? Etagrelus, ty, já, víno, domluvíno. Ty pičo, to jaká pick-up line? Jaký game má tenhle člověk? Ty, já, víno,
domluví, no. Kámo, tohle řekni na Borku a Borka úplně v piči, doslova to nemůže fyzicky odmítnout, protože už si to prostě domluvil. Domluvíl. To je CEO sexu, to je CEO mluvení na ženy. Kámo, tip pro přežití, chat, poslouchejte. Když má motorka málo paliva, zkuste nějaké najít. Actual tip. A počkat, ne, oni se zabijou navzájem, koukejte. Už fajtěj. A já se zatím přesunu semhle. Dobrý, mě neviděli. Ty pičo, oni mě viděli. Já ho nevidím, ty vole. On má nějakou tmavou, tak chci říct, prostě nebyl vidět, byl maskovaný. Pojď mi. Sledujte, jo? To si děláš prdel, ne? On mě prostě kopnul a tím mi dal instakill, než já jsem se stihl napřáhnout tou pálkou. Spadnul. Ještě. Co? Jak tam zajel? On má magnet v kalhotech, ty vole, na ten kryt. Chat, on, Deacon, když je všechny zabil, tak řekl, that's the last of them. Ale kdy to bude last of us? Hmm.